Dneska si budeme povídat o nových X-Men, kteří přicházejí do našich kin. Nejdůležitější je, abyste se zeptali sami sebe, jestli ty X-Men trochu znáte. Víte, kdo to je Cyclops? Víte, kdo to je Wolverine? Jestli jo, tak na to můžete jít a myslím, že se vám to bude líbit, protože se v tom filmu cestuje časem a setkají se tam obě ty generace X-Menů ze všech těch předchozích filmů. Ale pozor na to, pokud čekáte nějakou úžasnou akci, mlátičky a tak dále, tak tohle není úplně ten film pro vás. Tohle je fakt spíš pro lidi, kteří mají rádi ten komiks a ocení, že tam vidíme ty postavy do nějaký hloubky a poznáme, co se odehrává v jejich nitru. A v nitru X-Menů se odehrávají fakt zajímavé věci. Takže doporučuji.